Ve čtvrtek 22. srpna město Chomutov navštívil vítěz letošního ročníku soutěže krásy Mr. International. Ahoj! 25-letý Trinh Van Bao, který pochází z Vietnamu, zavítal do Chomutova v rámci své návštěvy České republiky, jež je součástí jeho povinností co by vítěze této soutěže. Nejkrásnějšího muže světa v Chomutově čekal program, který pro něj připravili zástupci městské radnice. Právě na radnici program také odstartoval, a to slavnostním přípitkem s primátorem Markem Hrabáčem, spojeným s prohlídkou historických prostor, radniční budovy a kostela svaté Kateřiny. Dnes jsem měla tu čest přivítat nejhezčího muže světa u nás v Chomutově a připravit mu celý program. Nejhezčí muž světa na mě udělal dojem, je velmi příjemný, sympatický, ochotný, jsem ráda, že jsem ho mohla potkat. Návštěva Chomutova pokračovala v místní restauraci, kde výbor pro národnostní menšiny zorganizoval setkání se zástupci lokální vietnamské komunity. Smyslem výboru národnostních menšin je sdružování národnostních menšin, které žijí v Chomutově, a vlastně zachování jejich kultury, tradice, a v podstatě každá národnostní menšina, která je zastoupena v Chomutově, prezentuje a má vlastně svoje akce. První teďko akce, která nás čeká, tak je vlastně v podstatě setkání národnostních menšin čtyř výborů. To znamená Karlovy Vary, Most, Ústí nad Labem a Chomutov. A smyslem této akce je v podstatě, jak už jsem zmínila, posezení, příjemné posezení, prezentace kultury každé národnostní menšiny plus ochutnávka tradičních jídel. A s jakými jste se setkali ohlasy u těchto akcí? Ohlasy byly hodně dobré, protože tam přišla právě široká veřejnost, a nejenom z Chomutova, ale i z okolních měst, protože se to vždycky dopředu prezentovalo, a máme velice dobré ohlasy a zkušenosti na tyto akce. A kde se o nich můžeme dozvědět? Tak vždycky, když pořádáme takovýhle akce, tak na stránkách města Chomutova, teď už máme i Facebook město Chomutov, noviny, a vlastně máme propagaci i formou letáků. Rất là thích. Cái đầu tiên là con người, không khí và phụ nữ Séc thì rất đẹp. Cảm ơn các bạn đã rất là đón tiếp tôi rất là nồng nhiệt, và cảm ơn về cái sự thân thiện của các bạn và đồ ăn rất là ngon. Redakce Live Signal TV, Chomutov.